Ahoj, vítejte u nového videa knižního banketu. Tentokrát to bude o audioknihách a stejně jako jsem točila takový wrap-up za srpen a září dohromady s knížkami, tady budete mít odkaz, tak stejně tak si teď povíme něco o audioknížkách, které jsem slyšela v srpnu a v září dohromady. V obou případech to bylo po 4 audioknihách, takže to nebudou žádné extra detailní informace, ale je tam i několik knížek, které jsem recenzovala pro naposlech.cz, takže tu recenzi si potom můžete přečíst, tam nechám vám odkaz tady dole v popisku. Takže 4 plus 4. 4 za srpen, 4 za září. Minule jsme skončili Černookou, takže začínáme karanténou. Karanténu od Petra Meje jsem poslouchala v podstatě na přelomu měsíců. To znamená, že jsem ji doposlouchala 1. srpna. Karanténa je příběh, o kterém se tvrdí, že ho Petr May napsal už v minulosti, ale odmítli mu to vydat a teďka prostě se to najednou vyrojilo v celém světě, tak se to teda znova vytáhlo, oprášilo trošku a tak vůbec. Nevím, co je na tom pravdy, nicméně ten virus, který Petr May v téhleté knize popisuje, tak je daleko víc nakažlivý, daleko víc nebezpečný, daleko víc smrtící než situace, kterou my tady zažíváme s covidem, takže ta situace je taková fakt extrémní. A konkrétně Londýn a jeho opatření jsou jako fakt drakonický, uzavřený oblasti a všechno je prostě daleko tvrdší, než my to zažíváme teď. V případě karantény ovšem se nejedná o příběh, který by popisoval konkrétně tuhle situaci, ale na pozadí toho, že se tam něco děje, je detektivní vyšetřování, který upřímně není až tak nic extra božího. Je to svižný, rychle to plyne, příjemně, ale je to takový ten příběh, který neurazí, nenatchne a v podstatě celou tu karanténní situaci, říkám, je to jenom taková jakoby kulisa na pozadí. Audioknihu načetl Daniel Bambas, vydává One Hot Book. Ta kniha je odvedená spíš standardně než extrémně dobře, jak jsme u One Hot Book zvyklí. Prostě asi bylo potřeba to udělat rychle, tak se to udělalo rychle a není v tom velká umělecká kvalita ambice, ale prostě, že to řeknu, průměrný příběh na aktuálním pozadí, průměrně načtený, zábava na jedno odpoledne, neurazí, nenatchne a jdeme dál. Potom jsem dostala chuť dát si něco většího a po druhé ve svém životě jsem si poslechla Atlas mraků od Davida Mitchella. To je audiokniha, která byla moje úplně první v té novodobé historii audioknih. Vím, že jsem si ji kupovala na CDčku, když jsme byli na výletě v Kutné Hoře. A je to zároveň jedna z úplně prvních audioknih od vydavatelství One Hot Book, které jí v podstatě odstartovalo její kariéru. Prostě jde o to, že zakladatel vydavatelství One Hot Book tenhle příběh miluje a tak jako jednu z těch prvních věcí vůbec nechali natočit Atlas mraků. Určitě znáte film, který byl podle této knížky natočen. Já ho mám strašně moc ráda, jsou tam herecké hvězdy a v podstatě porovnávat příběh v knize a příběh v tom filmu je to takový ten zvláštní případ, kdy nemůžu vám říct, jestli je lepší film nebo kniha, obojí je dobrý, ale jiným způsobem. Zase to prolínání v tom filmu funguje malinko jinak. V té knize je to naznačeno tím, že těch 7 dějových rovin čte 7 herců. Takže vždycky ten jeden čte svůj část, ta je přerušena, je tam druhý, ta je přerušena, je tam třetí, je to přerušeno. A teprve 7. herec to přečte celé najednou a pak jde zase 6. a 5. a 4. a takhle se to vrací na začátek. Ti herci jsou Krištof Rýmský, Jan Zadražil, Kristýna Frejová, Jan Vlasák, Jana Striková, Martin Stránský a Jan Herget. A byť je ta kniha, jak už jsem říkala, staršího data vydání, tak já ji prostě miluju. Sice jsem jí dala 4 hvězdy, ale je to prostě tím tempem té samotné knihy. Je to strašně zdlouhavý. Ta audiokniha má 22 hodin, takže tohle uposlouchat je fakt mazec. A zároveň i prostě pročítat se tou knížkou. Jo, je to náročný, není to prostě něco, co byste slupli za odpoledne. A celkově i to vyznění a poselství téhleté knihy, prostě Atlas mraků je fakt skvělá věc, ale prostě pomalá a zdlouhavá. Takže pokud se nezaleknete tohodle toho obřího množství a času, které s tou knihou strávíte, tak rozhodně vám Atlas mraků můžu doporučit. No a potom jsem si dala naopak velmi krátkou knížku, dětskou, H2O a Tajná vodní mise. Je to knížka Petra Stančíka a já jsem si ji vybrala kvůli audioknižní výzvě Audiolibrixu, protože je tam jedna položka,
se kterou jsem měla doteď problém, a to bylo audiokniha načtená neoblíbeným hercem nebo interpretem, a to je v mém případě Jiří Lábus. A ten právě čte tuto knihu. A tak jsem si říkala, že tu hodinu a půl v jeho přítomnosti za zvuku jeho hlasu asi vydržím, a povedlo se. Já mám Stančíka jako spisovatele ráda, protože on si umí s textem hrát takovým velmi příjemným způsobem, a vlastně i v tomhle textu to svoje umění ukazuje už samotný ten název. H2O odkazuje na jména hlavních postav, je to tedy trojice dětí, z nich dvě se jmenují od H a pak je tam někdo od O. A je to taková legrácka, která se týká vodovodního systému, a vlastně ta kniha původně byla napsaná pro Veolii jako reklamní text a i teď Veolia podpořila její vznik. A co se tedy Jiřího Lábu se týče, tak mě nevadí v dospělých rolích, ale jeho projev v dětských knihách prostě už mi nevyhovuje. Možná je to něco jiného, kdybych byla dítětem, tak bych to brala asi jinak. Třeba v Malevilu, tam se mi líbil, ale tam měl takovou velmi specifickou roli. A tady v tomhletom dětském vyprávění mě prostě zkazil Harryho Pottera, já mu to nemůžu zapomenout, takže proto ho nemám ráda. A nebudu nic dalšího k tomu říkat, než že prostě ta kniha opět vydává One Hot Book a po technické stránce je prostě dobře zpracovaná, jenom nejsem cílovka, takže to úplně neocením. Myslím si, že děti to vezmou v pohodě. A mojí čtvrtou srpnovou knihou byl Vladimír Beneš, Mé cesty do hlubin mozku, což je tedy rozhovor Vladimíra Beneše, našeho předního neurochirurga, s Martinem Moravcem. A jde o to, že Martin Moravec napsal tuto knihu rozhovorů, je to novinář, který prostě mu kladl ty otázky, a Vladimír Beneš na ně odpovídal. Do audioknihy Vladimíra Beneše načetl Jiří Langmajer, tedy zkušený herec, ovšem Martin Moravec si svoje texty načetl sám, naštěstí velmi krátké, nicméně je vidět, že je to opravdu novinář sedící za klávesnicí a nikoli zkušený rozhlasový moderátor nebo cokoliv v tomhle smyslu, prostě ten jeho projev je v porovnání s profesionálním hercem, jako nepůsobí to úplně dobře. Jiří Langmajer si do té role sedl velmi příjemně a je neskutečně uvěřitelný a musím se přiznat, že jsem z té knihy tak celkově nabyla dojmu, že je možná Vladimír Beneš trošku jako povýšený, nechci říct přímo arrogantní, ale zase na druhou stranu je to profesionál ve svém oboru a může si to dovolit. Takže pokud chcete poznat určitá zákulisí jednak této osobnosti a vůbec celkově i se tam dozvídáte něco o mozku, je to prostě napůl povídání o medicíně, o té medicínské stránce mozku a napůl povídání tedy o životě tohoto člověka. Pokud vás tohle to zajímá, tak si tu knihu určitě poslechněte, protože natočená je opět velmi dobře. Jdeme do září. Začátek září jsem trávila s Edwardem Snowdenem, respektive jeho knihou Trvalý záznam. Já jsem tuhle tu knížku poslouchala ve slovenštině, načetl ji Martin Kaprálík a vydávají Publixing. A řeknu vám, byl to mazec. Je to životopis, vlastní životopis Edwarda Snowdena, který popisuje od svého dětství, od toho, jak rozebíral staré Nintendo, až po teda přípravu na ono zveřejnění těch utajovaných informací, o tom, jak vláda Spojených států nakládá s citlivými daty svých občanů. Takže on se opravdu dlouho na tohleto připravoval. Nevyšlo mu to teda úplně tak, jak plánoval. Tuhletu knížku si určitě přečtěte nebo poslechněte, zejména pokud byste měli kdykoliv nějaký nápad vyjít na svět s nějakou utajovanou informací. A to nejenom něco takhle strašně extrémně závažného, jako být whistleblower známý po celém světě, ale v podstatě i kdyby se to týkalo nějaké drobnosti u vás na pracovišti, protože jak víme, každý podobný dobrý skutek je po zásluze potrestán, takže na příkladu tohoto kluka se můžete vlastně dozvědět, jak si efektivně připravit ta zadní vrátka, nějakou unikovou cestu, a že teda musíte opravdu počítat s následky, které přijdou, vždycky přijdou. Vůbec mi nevadilo, že jsem ji poslouchala ve slovenštině, projev Martina Kaprálíka je hrozně příjemný, on má takovou možná až zbytečně tvrdou, hlubokou, mužnou barvu hlasu. A pokud si poslechnete přímo rozhovor s Edwardem Snowdenem, tak on vlastně, jeho přirozený projev je, až bych řekla, nevýrazný. Takže je možná ten hluboký a drsný hlas toho Kaprálíka jako zvláštní, nicméně to vlastně, je to příjemný poslouchat.
tempo mi sedělo, všechno mi prostě sedělo, já jsem s touhletou knihou hrozně spokojená. Pokud by vám ta slovenština vadila, tak v češtině ta knížka vyšla. Jmenuje se Nesmazatelný záznam, nikoli trvalý, ale nesmazatelný. A vydává to Alpress, takže proto tomu nebyla udělaná moc velká reklama a pravděpodobně teda asi nemůžeme čekat ani vydání české audioknihy, protože knížky z Alpressu se v tomhle světě moc nevyskytují, těžko říct, možná to bude trošku překvapení, ale každopádně já jsem s tou slovenskou verzí naprosto totálně úplně spokojená a doporučuju. I moje další dvě audioknížky byly do výzvy Audiolibrixu. Jedna z nich je Vladař od Nicola Machiavelliho, což je knížka, domnívám se, že z kategorie knih, které byly někdy zakázané. Já si u téhleté věci nejsem úplně jistá, jestli to byl super vhodný materiál pro audioknihu, protože ta věc je prostě strašně hloubavá a taková pomalejší a aspoň mě osobně se daleko víc takové ty přemýšlivé věci vnímají, když je můžu číst a zastavit se u toho, než prostě tím poslechem. Další věc je Igor Bareš. Nic proti tomuto herci zásadního nemám, akorát prostě huhlá, no, tak pořád jsme u toho. Říkala jsem to už několikrát, psala jsem to do několika recenzí. Nějak zásadně by mi to nevadilo, jenom mi prostě tento styl projevu k tomu vysoce inteligentnímu, pravděpodobně distingovanému Italovi se prostě nehodí. Takže bod jsem si odškrtla, ale přiznám se, že si ze samotného poselství Vladaře až tak moc neodnáším a myslím si, že bych v tomhle případě radši si to asi měla přečíst. A další audiokniha je tedy vlastně spíš dramatizace. Je to audiokniha do výzvy, do kategorie audiokniha, kterou vám někdo doporučil, a to je z Audible Heads Will Roll, kterou doporučovala přímo Petra z Audiolibrixu. A jedná se tedy o příběh z království, kde je taková královna Drsoňka, její pobočnice je zakletá princezna do Havrana. A čtou to samý známí herci, ovšem, ale to asi měla být legrace, já jsem to moc nepochopila. Jedná se o jednotlivé kapitoly, jakoby poslech na pokračování, rozhlasovou hru, něco takového. A jediná, která mi přišla jako doopravdy vtipná, tak byla ta, ve které se objevují Fab Five, neboli ti pánové z Queer Eye, kteří tam hrají ty role, které vlastně mají v té Netflixové show. Ovšem s tím rozdílem, že jsou tam jako sirény, takže vlastně to mají být ženské, ale přitom jsou to celkem nespochybnitelně mužské hlasy. A celkově tak to chování jejich, jako jo, prostě hráli sami sebe, hráli svou roli a bylo to hrozně jako fajn. Sedlo mi to i do toho příběhu, protože to bylo úplně totál vybočení samozřejmě. Ale jako celek ten příběh mě prostě nějakým způsobem až tak neodrovnal. A nepřišlo mi to super vtipný, takže ano, poslechla jsem si to, ale bohužel v tomhle smyslu asi s Petrou z Audiolibrixu úplně vkus nezdílím. A poslední audioknihou tohoto výběru je Šarlatán. Je to tedy kniha, která vznikla ze scénáře filmového, ten napsal Marek Epstein, a do beletristické podoby ho převedl Ivan Klíma. Film šel do kin někdy na jaře, v létě vyšla kniha a v podstatě ve stejné době vyšla taky audiokniha. A je to film, který je inspirovaný skutečným životním příběhem Jana Mikuláška, ale je nutný v tomhle případě vědět, že ta inspirace je poměrně dost volná. Na té knize je hrozně zajímavá poslední kapitola, kterou čte sám Ivan Klíma a ve které vysvětluje, co všechno je fikce a co je tedy podle skutečnosti. A těch věcí, které jsou spíš jenom inspirované tou skutečností, tak je tam jako v podstatě převážná většina. Titulní roli toho filmu má Ivan Trojan, ovšem audioknihu načetl Lukáš Hlavica. A musím říct, že to je prostě pan vypravěč, takže pokud by vás napadlo ptát se, proč si tu knížku, tedy Trojan, nenačetl sám, jedná se o to, že ta role byla natolik náročná, že on si od ní potřeboval odpočinout, což je prostě pochopitelný. Zároveň v době, kdy se plánovalo natáčení, tak se asi nepočítalo s tím, že se zavřou divadla, takže to vypadalo, že ani nebude mít čas, ale v okamžiku, kdy tedy pan Trojan už by na to ten čas měl, tak už bylo natáčení audioknihy rozběhnuté, takže proto je tam Lukáš Hlavica a je to super. Prostě do té role taky sedí. Poslech to byl velmi příjemný, asi jako všechno, co Lukáš Hlavica načetl. Takže mé nadšení z téhleté knihy v podstatě není, ale nemůže za to technické provedení, může za to ten samotný příběh, který je prostě
Nevím, no. Nejsem z něj až tak odvařená a domnívám se, že pokud znáte film, tak už ta knížka vám toho tak moc novýho nedá. Většinou to bývá, že pokud se točí film podle knihy, tak máte v té knize patrných daleko víc třeba motivací těch postav a teprve pochopíte, proč nějaká postava jednala určitým způsobem. Tohle to je cesta obrácená, kdy vlastně hotový scénář byl beletrizovaný, takže těch informací navíc tam vlastně až tak moc nenajdete. Tímto bych to teďka uzavřela, už tak to video bude delší, než jsem si původně plánovala. Takže doufám, že se uvidíme u nějakého příštího audioknižního shrnutí. Zrovna včera jsem doposlouchala knihu Plachetnice na Venětách od Jiřího Hájíčka, protože jsem s ním večer dělala stream pro Městskou knihovnu v Praze, takže mám určitě už téma na další videa. Ovšem, jestli budu natáčet zase za 2 měsíce, no těžko říct, pokusím se to udělat dřív. Ale tak já pořád něco slibuju, že jo? No, tak pokud vás tedy zajímá, jestli se mi to podaří, tak nezapomeňte stisknout tady to tlačítko odběr. A já vám děkuju a budu se těšit zase příště. Ahoj!